Několik vašich dotazů se týkalo prací v toku Lubiny. Na podzim, lidsky řečeno, se Lubinou projížděly bagry a bylo tady všude plno kamenů. A vy se nás ptáte, jaké práce tady probíhaly a hlavně proč probíhaly. Odpovídá zástupce Povodí Odry. Dělalo se tady konkrétně to, že jsme opravovali vlastně řeku Lubinu v původních parametrech do původního stavu. Jak víme, tak v loňském roce tady vlastně na přelomu května a června proběhla povodeň, která dost značným způsobem poškodila toto opevnění, takže my jsme tady vlastně prováděli nějaké takové pomístné úpravy. Práce byly rozloženy do několika měsíců. S některými úpravami se mohlo začít až v srpnu. V Lubině totiž je chráněná střevle potoční a branka pruhoploutvá a na tyto druhy muselo Povodí Odry získat výjimku. V této chvíli jsou opravy Lubiny v Příboře už ukončeny. Ty opravy spočívaly konkrétně v doplnění vlastně dřehových opevnění, to znamená nějakých těch kamenných záhozů těžkých, případně sanaci dřehových nádrží, dále potom k doplnění vlastně opevnění u těch jezových stupňů, s tím, že se sem tam doplňovala třeba přelivná hrana, to je samozřejmě pomístně odstraňování nánosů korytě, které vlastně brání toku nebo snižují kapacitu v korytě. Práce o objemu 17 milionů korun se týkaly toku od Vlčovic až po Košatku a Povodí je nehradilo pouze ze svého rozpočtu. Tady ještě taková zvláštnost, tím, že vlastně státní podnik Povodí Odry disponuje omezenými finančními prostředky, tak my máme některou část toho vodohospodářského majetku pojištěnou proti právě vznikům nějakých škod, takže konkrétně tady tato stavba byla právě částečně hrazena z plnění pojišťovny. Současná úprava Lubiny je stavěná na 50-letou vodu.